Kapitola 0 až 20b, strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a nakresli. Prohlížím si všechny ciferníky a vidím, že velké ručičky tady jsou, ale chybí malé, které dokreslíme. Čili je 10 hodin, velká ručička ukazuje na celou, nahoru na dvanáctku, takže my dokreslíme malou ručičku, která musí ukazovat přesně na desítku jsou tři hodiny. Velká je na 12 nahoru a malá ručička ukazuje přesně na trojku. Je 7 hodin. Velká nahoru, malá přesně na sedmičku. Zbytek doděláte, podíváme se na druhý řádek, kde jsou velké ručičky, které ukazují dolů na šestku, čili je půl, je půl sedmé. To znamená, že ručička je na půl cestě k sedmičce. Není na sedmičce, ale je před sedmičkou. Na půl cestě k sedmičce. Je půl dvanácté. Na půl cesty ke dvanáctce. Je půl jedenácté. Na půl cesty k jedenáctce. Rozumíme? Ty malé ručičky přesně nakreslit není lehké, buďte pozorní a precizní.